Proslýchá se, že hlavním hrdinou Resident Evil 9 bude Chris Redfield. A také se proslýchá, že by se s námi mohl na dobro rozloučit, ale to by byla velká chyba. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, nebo skrze YouTube členství. Poprvé po dlouhé době se zdá, že série Resident Evil může jít kamkoliv a dělat prakticky cokoliv. Sága o Ethanu Wintersovi se v Resident Evil Village uzavřela a Resident Evil 9 tak má v podstatě volnou ruku v tom, kam se vydá. Pro Resident Evil 9 by mohlo být na seznamu téměř jakékoliv prostředí, jakákoliv nepřátelská frakce a jakýkoliv hratelný hrdina, ačkoliv to nebránilo tomu, aby stanovili některé docela definitivní hranice. Ačkoliv všechny zvěsti a úniky je vždy třeba brát s velkou rezervou, už delší dobu se intenzivně spekuluje o tom, že hlavním hratelným protagonistou Resident Evil 9 bude Chris Redfield. A vzhledem k tomu, jak Village skončil, by to dávalo velký smysl. Příběh soustředěný kolem Chrisa Redfielda, který vyšetřuje svou bývalou organizaci BSAA kvůli používání BOW, zní na papíře jako skvělá premisa a Resident Evil 9 by měl hned od začátku dobrou pozici, ačkoliv je tu jeden dějový bod, kterého by se Capcom měl vyhnout. A tím je potenciální skon Chrisa Redfielda. Vzhledem k tomu, že všechny nedávné remake Resident Evil byly tak úspěšné, nikdy nebyly starší postavy této série tak populární, což Chrisa Redfielda staví na první místo mezi hlavními hrdiny Resident Evil 9. Ačkoliv by zcela originální protagonista mohl být skvělý, nelze popřít, že získání starší postavy jako je Chris je zaručeným způsobem, jak upoutat pozornost dlouholetých fanoušků. Mít Chrisa Redfielda jako hlavního hratelného protagonistu hry Resident Evil 9 by byl také opravdu zábavný způsob, jak uzavřít kruh série. Chris byl spolu s Jill Valentine prvním protagonistou celé série Resident Evil, takže jeho přenesení tohoto odkazu do nejnovějšího hlavního dílu by bylo pro nostalgické fanoušky příjemným malým uzavřením kruhu. Navíc se zdá, že Capcom plánuje příští remake Resident Evil 5. A vzhledem k tomu, že Chris Redfield byl jedním z hlavních protagonistů této hry, by působilo jako příjemná synergie franšízy, kdyby byl ve stejné době také hlavním protagonistou Resident Evil 9. Ale i když Chris Redfield jako hlavní hrdina Resident Evil 9 dává velký smysl, je tu jeden specifický bod zápletky, kterému se Capcom musí vyhnout jako moru, a tím je skon této postavy. Ačkoliv by se to na papíře mohlo zdát jako šokující zápletka, mnoho fanoušků už ví, že série už dávno čeká na skon nějaké významné postavy z dědictví RE. A všechny prsty momentálně ukazují na Chrisa Redfielda, i když donedávna to bylo u Claire Redfield. Ale vzhledem k tomu, že tolik fanoušků už očekává, že se tak stane v Resident Evil 9, působil by případný Chrisův věčný odchod dost předvídatelně, což by mohlo tento moment značně zkazit. Odstranění Chrisa Redfielda v Resident Evil 9 by bylo také velkým zklamáním pro fanoušky, kteří stále doufají, že uvidí jeho smysluplnou interakci se zbytkem původních hlavních postav. Kromě CG filmu spoluherci z dědictví Resident Evil na plátně komunikovali jen zřídka. Například oblíbená postava fanoušků, Leon Kennedy, se s Chrisem Redfieldem ve hře setkal pouze jednou, a to během jedné velmi krátké cutscény ve hře Resident Evil 6. Chrisův skon v Resident Evil 9 by také zničilo všechny budoucí příležitosti pro interakci této postavy s ostatními. Co vy na to? Měl by Chris Redfield po Resident Evil 9 navždy odejít? Kdo podle vás zaklepe bačkorama v Resident Evil 9? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky.
Pravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.